Někteří fanoušci si ještě určitě vzpomenou na tu dobu před 4 lety. Poslední dobou jde velice v popularitě nahoru MMA. Největší hvězda smíšených bojových umění v Česku. A první Čech, který se dostal do prestižní organizace UFC. Carlos Terminator Vemola! Carlos v podstatě se vrátil z UFC a začal tady budovat tu scénu. Doby, kdy fighteri chodili jenom v prostranných teplákách, jsou dávno pryč. Umí nadmíru komunikovat fanoušky s médiama, a to tady v podstatě do té doby nikdo neuměl pořádně. Carlos se zdál jako kontroverzní člověk, on sem přivedl ten styl, na který za mořem jsou třeba zvyklí a my jsme tady nebyli. Já si myslím, že Carlos Vemola je 100% fenomén, nikdo jiný tady takový není. Kdo bude příště na řadě, říkám kdokoliv. Já opravdu říkám to, co si myslím a v Čechách to není úplně normální. To MMA, to český MMA vzniklo tady díky Carlosovi. Kdo by to mě řekl, že díky MMA budeme tady takhle pařit na hradě? Já si myslím, že jsem dokázal tu svoji pozici té české jedničky tady a já jsem říkal, že prostě tady to jsou velké ryby v malém rybníce a každý chtěl dokázat, že porazí toho Vemolu. Já jsem připravený neustále dokazovat, že jsem česká jednička, jakékoliv váze 77, 84, 93, těžká, je mi to celkem jedno. Moc dobře víš, že když mluvíš o 77, jsem tady já. Já jsem se to chytil, pak to jeho chování, když začal zápasit tady v Čechách, tak jsem z něj cítil velký disrespekt českým jako zápasníkům. No. Dotklo se mě to, já jsem se rozhodl reagovat a doufám, že ten zápas vyjde. Tak jsem se doslech, že tady máme další výzvu. Já tenkrát, když jsem se stěhoval zrovna do Čech, z Londýna, koupil jsem barák, byl jsem na tom finančně fakt špatně a měl jsem těžký problém s průduškama, měl jsem před zápasem. Kincel byl tenkrát matchmaker, můj kamarád a já mu říkám, kámo, ale já jsem v prdeli s průduškama, já chcípám. 3 dny na to, tak tě teda Vemolo vyzývám. Já nevyzývám nikdy kamarády, tebe jsem za kamarády považoval. Kincel tu potřebu měl, jezdil za mnou do Londýna, normálně jsme se kamarádili, beru to tak, že jsme byli přátelé a on se na mě chtěl zviditelnit. Vidím to tak, že nedokázal uspět nikde sám. Karel moc dobře ví, že o něj se staral přímo Petr Kareš, ten mu domlouval zápasy. Když jsme byli kámoši, tak já jsem to bral z radu jako od něj. Že ví, že já tady chci být v 77. jednička, že kvůli tomu makám. Pro mě už byla taková jako poslední kapka, řekl jsem Adolce do toho. Lži, Carlosovo lži. To, že dělám nějakou zradu, já o žádný zradě nevím. Tohle je prostě můj další kariérní postup. Ten zápas byl rozhodnutý už dávno předem na té tiskovce, kdy vlastně Carlos úplně rozebral Patrika. Na kamarádech záleží na budování MMA. OK, Kolovrát, tak to je. Já ti to asi budu muset vysvětlovat několikrát hromady, než to pochopíš, nebo ti budu muset po tu aréně namlátit, než to pochopíš. Ty to nepochopíš ani potom. Že... Tak. Pustil jsem si to možná moc k tělu. Mě to štvalo mimo tělocvičnu. Ty na mě nic nemáš. Za posledních 5 let jsi jako zápasník nikam neposunul. Nikam. Absolutně nikam. V té době to byl trochu mismatch, protože Patrik zápasil ve Veltru 77. Vemola se rozhodoval, jestli půjde těžkou nebo 8-4. A ten zápas tehdy celá česká scéna chtěla vidět. Už to bylo takový jako osobní, už mi to bylo jako nepříjemný. Věděl jsem, že na něj technicky mám ho porazit. Já myslím, že Patrikovi šlo vlastně o to, chtěl si zvýšit popularitu, tak myslím, že to šlo správným směrem a musím říct, že jsem mu věřil. Myslel jsem si, že ten král vyhraje. Rozhodně to byl souboj, který měl v sobě vlastně nejvíc té osobní nevraživosti. Ten zúčtování, stříká nenávist. Prvná pravá od Vemoly, co se udržuje, ale padá. Carlos nemůže přejít ten jeho gard. Vemola se tam nemůže dostat. Jedno je jistý, Vemolice se nekoná. Byl to první zápas, kde vlastně se Carlosovi nepodařilo toho soupeře nějak zdecimovat. Ten zápas měl ohromnou energii a všechno se opravdu změnilo až tu chvíli, kdy Patrik dostal ten úder do oka. Když údajně neviděl na pravý oko, tak to bylo to nejlepší kolo, který udělal. V tom třetím kole začalo to opravdu hřít, jako lidi začali vstávat, že vypadalo to, že Patrik to bude schopný otočit. Podle mě tam ten Carlos měl na mále, ale ten Patrik jakoby nepřekročil nějakou tu hranici toho rizika, furt to tam nějakým způsobem hlídal. Vítězí Carlos Terminator!
mi odvedl můj 100% výkon, který jsem chtěl, a proto jsem po nějaký době souzval s tou odvetou. O odvetu, která od tohoto momentu visela ve vzduchu, nikdo nestál víc než Patrik Kincel. Carlos však zamířil do organizace Octagon, a to s jasným cílem. Porazit Attilu Vega v zápase století. V Octagonu je jenom jeden král. It's my home. Ale právě v tomto ikonickém souboji utrpěl svou nejtěžší porážku. Nečekaná prohra ho ovšem nezlomila. Vrátil se do střední divize a okamžitě získal pás šampiona. Při následné obhajobě však o titul přišel kvůli nesplnění váhového limitu. Kincel mezitím budoval svou kariéru v Polsku, kde bojoval o titul v KSV. Další zápas, ve kterém chtěl Carlos svůj pás získat zpět, mu nečekaně překazilo nepříjemné zranění. Carlos Vémola není schopný nastoupit do chystané titulové bitvy. Octagon má ale pro všechny fanoušky náhradní plán. Patrik Kincel se stává součástí Octagonu. Já jsem nedostal tu nabídku, která se nedá odmítnout. Zápas o titul, ten si chci vzít. Jsme strašně rádi, že diváci dostanou nejlepší možný zápas, který byl dostupný po tom, co se Carlos zranil. První pokus od takedown. Ale pozor, Kincel tam dávkuje tvrdými údery, která prostě využívá jakoukoliv možnost, včetně drobných faulů. Ta dominance Patrika Kincla je jednoznačná. Poslední kolo večera tohoto zápasu, pojďte dobře. Pozor. Patrik vie, že keď to ubráni na zemi aj spodné pozícii, tak nemôže tento zápas prehrať. A novým šampiónem Octagonu sa stáva Patrik Inspektor Kincel. Získat titul, tak to byla po 4 letech taková jediná šance, jak se k té odvetě dostat. Myslel jsem si, že Karel se bude vlastně vracet a že si přijde hned pro titul. To prohlašoval vlastně celou dobu, když měl titul Pirát, než jsem já podepsal s Octagonem, takže myslel, že ten zápas, ta odveta bude hned. No a Karel se pak akorát rozhodl jít 9-3, zase zvolit tu jednodušší cestu. Poprvé v životě zažil takovou obrovskou euforii, že celý ten dav byl za mnou. To jsem si užil úplně nejvíc zatím v životě, jak jsem si zápas užil. Carlos! Carlos nahání liče, pozor na to! Ještě jsme neviděli nikoho, kdo by to dokázal. Ubrání tenhle takedown! Já jsem ho emočně hrozně prožíval, protože já jsem Ondrovi říkal, kámo, jestli já nevyhraju. Tak já si neoženě, já potřebuji šampiona, já tohleto potřebuji epický. Jak můžete nastoupit na gota v královské roubě, tvrdit to, co tvrdíte, a nevyhrát. Pozor, je tam a překází ho a je to konec. Carlos to podržel, ještě o kousek díl, než musel. Ještě tady lítá nějaká malá tlustá 77 s mým pásem. Prosím, že bych rád přišel a ten pás, co má pučenej, to malý hovado, tak bych si ho vzal zpátky domů. Já jsem vám slíbil, že do třetího kola nedojde a hlavně svojí ženě jsem slíbil, že se ožením, až když budu šampion. Tak konečně po 5 letech si tě, lásko, můžu vzít, je to doma. Pás! Bolo to naozaj veľmi teda emotívne, romantické, bolo to pekné, jak proste tá Amerika, hej, ako sa hovorí. Takže tešili sme sa na to, bolo to super, bolo to také završenie všetkého, hej. Sme tu svadbu měli zhruba za 4 dny po zápase. A ja, protože som naprosto jako zásadový a možná trošku pověrčivý, ja nic neplánoval před tím zápasem. Napřed zápas, napřed pás, potom svadba. A jestli jste viděli moji svatbu, tak svatba byla velká. A zorganizovat tohle za 4 dny, to si myslím, že bylo opravdu majstrštyk a za to se jako musím pochválit. Pouhých pár měsíců po velkolepé svatbě Vémolových se Patrik Kincel vydal do Brna na svou první obhajobu titulu. A to s nebezpečným Lohorem, který právě Vémolovi odolával celých 5 kol. A tady za Českou šampion
203 dnů zatím vládne této váze a bude to jeho první obhajoba. V té době, co zápasil s Karlosem Vemolou, to má 6-1. Ten nejtechničnější bojovník České republiky. Poslední slova vlastně, co mi trenér říkal, hele, máš tam všechno, nahli jsme to na lapách technicky, teď to tam prostě jenom prodej. Rád tím se Laurem, vole. Ať si to užijou do konce roku. Ono hnedka veme z Babilo dolů, vidíš. On se bude bát toho, že ho trefí a hned to veme dolů. Další dobrá podložená za Nilo Hore, teď už to musí respektovat. On když jde dopředu, tak je, ale když někdo zatlačí na něj, on se posere. Viděl jsi, která za něj zatlačil, on se mu neposral. Připlatil mě po tom high kicku, že říkám, OK, tak ještě tady chvilku budeme. Carlos šel s Lohorem vlastně na body a Patrik vlastně ho ukončil strašně rychle. Patrik přišel, trefil, sundal, konec, nazdar. Chci být co nejrychleji zpátky, chci tohle mít co nejrychleji za sebou, aby se 30.12. v O2 aréně mohlo něco stát. Jasně, pojďme si sednout tady po tom eventu, po tiskovce. Měl jsem tuhle přípravu nějaký zdravotní trable a nechci si tenhle ten večer, tuhle tu výhru, na kterou jsem se nadřel, kazit si tou osobou. Já tady sedím celý večer, mám nemocný děti, mám nemocnou ženu a teď on si nepřeje, aby šel do klece, tak jsem tam skočil. Já nerad si nechám vám říkat ne, nerad si nechám něco zakazovat. Serem na Patrika Kincla, komu je po tom, co si nepřál. Já mu gratuluju k tomu dnešnímu vítězství, byl to neuvěřitelný výkon, ale užij si ten pás do konce roku, protože na konci roku ho budu mít zpátky. Vnímal jsem to, jak tam Karla všichni vybučeli, vypískali. Lidi rozhodli o tom, jak se do jeho vystoupení by se mělo vnímat. Kincl si myslí, že ho neporazím a já ho porazím. The end. Blížil se konec roku a celá scéna netrpělivě vyhlížela obrovský zápas. Ten největší strach z toho zápasu, protože i s těmi se musíte vyrovnávat. Moje největší strach je ten, že k tomu zápasu nedojde. Ten zápas bude, já ti ho slibuju, ten zápas bude. Já udělám všechno pro to, aby byl 30.12., aby těmhle kecům byl konec. Carlos Vémola však onemocněl, a to skutečně vážně. Dokonce hrozilo, že už nikdy nebude zápasit. Myslím si, že už jsem byl ve skvělé formě a bohužel jsem přes odřeninu, přes loket dostal zánět do těla, který se neuvěřitelně rychle šířil se zánětu uzly. Mě to prasklo, rozlizlo se mě to do celé levé části. Zrušení toho prosincového zápasu jsem vnímal tak, že se tam opravdu něco stalo, že to asi nebylo OK. Na druhou stranu mi to pak přišlo dost jako přehrávaný. Určitě ten jeho organismus má vyšší stupeň odolnosti, takže to vlastně, jak to zvládnul a jak rychle to zvládnul, bylo asi pro každého překvapivé. Po překonání zdravotních problémů se Terminátor následně potkal s Kinclem v Ostravě na tiskové konferenci Octagon Time. Ostravský tiskovce jsem jako nečekal, že se do sebe nějak pustíme, ale pak tam něco zahlásil a mě už to jako bouchlo. Ještě to tady není. Pro fanoušky, který mě fandí, který mě tam chtějí vidět, ty na ně sereš. Já na ně seru, když byla prosincová O2 Arena, kde jsi byl ty? Já byl zraněnej v Motole. Takhle si vážíš těch fanoušků. Víme, jak to dopadlo v prvním zápase, dopadne to taky v druhém. Pak už bude konec těchhle žalob, konec těch tvých blbých keců. Jo, tak nenechám si líbit, pomluvil, žij, co si vymýšlíš. A ve finále k té žalobě si mě stejně přived sám, tím, když žaluješ tu mladou žabku, s kterou chodíš na dvouminutový randíčka a ona přizná pravdu. Co se nehanbíš jako chlap rozprávat některé věci? Hanbači.
Vyleno. Nebudem to komentovat, některé věci se nerozprávají. Tohle si vyřešíme sami v outdoor a v květnu. Tohle si myslím, že jsou pánský řeči, do které by neměli zasahovat. Já jsem neřekl nic jiného než pravdu. Bohužel mi na to právník říká, v tady té republice někdy nemůžete říct pravdu. Stejně jako když říkáte, že je malý a tlustý, pokud ho to uráží, tak vás může žalovat. Ale já říkám, ono mě říká, že jsem velký a blbej. A můj právník říká, vy ho za to chcete žalovat, rozhodně ne. Já totiž dělám tu nejkrásnější práci na světě a za ty všechny blbý keci můžu vou tu areně zmátit a tím si myslím, že... Tak už jsme se oznámil, že se bojí cokoliv říct, že bych ho zazdal k soudu, že řekne, že jsem malá, tlustá, 77, ale ten problém není tady v tom. Ten problém toho je, že mě do hlavních zpráv osočoval z toho, že jsem ho udal, že jsem chtěl, aby ten zápas vlastně nebyl. Tohle to udání bylo zcela účelový od kamaráda Patrika Kincla. Ty ještě větší kopce, jsem se jako myslel. Celou tu show kolem toho, tu titulkovou, která běží pak v médiích, táhne Carlos Vémola a Patrik Kincl se jenom tak lehce jako vyveze a samozřejmě, že člověk jako on se pak musí bránit a vznikají z toho kroky, které dělá. To už se jako dotýkalo mýho osobního života, to už nebylo jako o sportu, ale o tom, že jdu po ulici a někdo mě zastaví a ptá se mě na to, jestli jsem opravdu ho udál a jestli to řeším jako s policií. Patrik podle mě dost dobře uvědomuje, že Carlos se nemůže porazit v oktagonu, když bude mít Carlos čistou hlavu. Ve chvíli, ale kdy ho vlastně dostane vlastně jako se mu pod kůži, tak ho může porazit a já si myslím, že už se mu pod tu kůži dostal. Kinclův nátlak však Vémola neřešil a začal se soustředit na svůj další zápas. Řešili jsme s Ondrou, že bychom udělali Kincla co nejdřív. Já říkám, Ondro, ale já potřebuju test, já se potřebuju otestovat. Matavu už nám několikrát neudělal váhu, tak když vezmete jeho, tak to bude kačovat. Tak jestli Carlos má tady zápasit s Matavem, který je 300 v žebříčku, tak to pro mě jako není vrchol. Od nechal jsem se malinko uníst s davem, tak jsem tam vletěl zbytečně moc zbrkle a rychle. Malinko jsem byl zbrklý, udělal jsem pár chyb, na kterých teďka neustále dnes a denně pracujem a já ty chyby v zápase s Kinclem neudělám. No a jde vidět, že byl zasažený Carlos několikrát, teď už mu tam naskočili ty hrčky na tváři, škrcení a odklepán. Terminátor Vémola! To, že když Kincla stáhnu, stejně jako Matava, že ho potom dokážu odkontrolovat, to víme, ale já se k němu musím bezpečně dostat. Na druhou stranu nemyslím si, že Kincl bude mít tak silnou bombu, jako měl Matavo, takže mi otestoval tu moji plechovou hlavu, že pořád ještě drží. Matava ukázal, kudy může víc cesta s lepší a tvrdší přípravou. Myslím si, že ten zápas musel přinést víc pochybností, než takového uklidnění do dalšího zápasu. V tréninkovém procesu Carlos nemá žádné limity a vždy jde až za samotnou hranu. I remember the first fight we were getting ready for it, and I remember Carlos told me that he's fighting Kincl, and I knew Kincl already. So actually, I liked his style, and I had a kind of a similar style as well. So I remember we started training together, and he dealt with that fight so well, and I'm pretty sure it's going to be similar. Trénuju čtyřfázově, každý den. Beru si sem kluky z Londýna. Hned co odjedou, tak jedu za Kalidovem do Polska. Od Kalidova jdu do Ankos. Připravuju se na frára, kterého už jsem jednou porazil. Jako by to byl můj nejtěžší zápas v životě. Jediný, kam se můžu posunout z toho prvního zápasu, já jsem ho dokázal ukončit. Pokud sám sobě si dokázal, že jsem lepší, tak ho v tomhle zápase ukončit. A to je můj gol. Já půjdu tvrdě po ukončení. Tam jsem vyčkával a chtěl jsem za každou cenu vyhrát. Tady budu chtít ukončit. Kdyby mě porazil tenkrát, my life is over, jak my říkáme, jestli mě porazí teď, tak to je zase všechno v prdeli. Všechny plány, všechny terminátoři, těžký vázy, všechno, co chci, ztratím jenom protože mě porazil tenhle ten kripl. Prostě já to nedokážu připustit. Já v tom gymu chcípnu. Je to pro mě nejtěžší příprava. Je to vlastně tím, že se to zase odložilo. To znamená, ta náročná část zase pokračuje dál. Pro mě je super to, že to je jako osobní, že toho člověka opravdu nemám rád. Pro něj bude nejhorší, když se dostane do nějaký páky, kterou budu držet. Já vím, že to neplácne a já vím, že ho z toho nepustím. Takže
jako pro něj bude nejlepší, ať ho buď trefím v postoji, nebo škrcení, kde usne, ale nejhorší scénář je, že chytím nějakou páku a něco mu urvu, to pak jako může zabalit. Kinsel vyrazil za přípravou také do Norska, a to na kemp s Čekem Hermanssonem. Právě ten stál za jednou z nejtěžších vémolových porážek, ze které si Terminátor odnesl zlomenou ruku. Poté, co zápas neodklepal. I got taken down as most people, but then I managed to finish him off of my back. I expect a tough fight, a grueling fight, but I do believe that Patrick is gonna come out as the winner. Zúčtování, na které celá scéna čekala dlouhých 5 let. V tuhle chvíli to je největší zápas, který tady může být. Nejen fanoušci, ale také oba bojovníci. Ta odveta je pro mě osobní věc. Pro něj to možná osobní, mě už to je prdel. Seru na něj, nezajímá mě Kinsel, zajímá mě Zlaticu. Patrik Kinsel. Konečně se postaví proti Carlosovi Vémolovi, proti svůj Nemesis a bude ho moct raz a navždy porazit. A Carlos Terminátor Vémola. Dvě osobnosti, dva šampioni a hlavně dva nesmiřitelní rivalové. A nebude ani game changer, nebude ani titul, budeš v prdeli. Jejich kariéry poslední roky směřovaly právě k tomuto momentu. Já fakt jako žiju čistě pro ten jeden zápas. Momentu, kdy se oba střetnou tváří v tvář v kleci, v zápase, který se zapíše do historie těch největších momentů českého MMA. Vémol s Kinslem se poperou nejen o to, kdo je lepší, ale o to, kdo bude muset po ulici chodit jako ten poražený. Tentokrát už to ukončím. Jednou provždy. Na dobro. Už 25. v pražské O2 aréně.